Dobrý den. Další na řadě jsou takzvané řízené usměrňovače. Řízený usměrňovač znamená, že u něj můžeme regulovat střední hodnotu napětí na zátěži nějakým mechanismem. Základní schéma jednopulzního vypadá následně. Máme střídavý zdroj. Máme tyristor, tedy už nikoli v diodu, ale tyristor, a máme zátěž. Ten tyristor je řízen z takzvaného řídícího obvodu. Tedy tady se pouští nějaké proudy IG do hradla tyristoru, tadyhle odsadě vracíme zpátky, tedy tohle G a K jako katoda. Ten řídící obvod musí být synchronizován na napětí sítě, protože on musí poznat, kdy prochází sinusovka nulou. Tady bude nějaké UR, tady je U, a tady nám teče proud I. No a jak se toto chová? Tak, když bych měl napsat rovnice, samozřejmě tady vůbec nějaké U na tyristoru musí platit opět U rovná se UT plus UR a UR rovná se R krát I. To je stejné jako na jednopulzním diodovém usměrňovači. My teď ale budeme zkoumat, kdy ten tyristor vede a kdy nevede a proč. A řekněme, že máme takto sinusovku. A ten řídící impuls přivedeme, tohle je tady napětí U, a ten řídící impuls my přivedeme v nějakém čase, někdy v průběhu první půlvlny, ale ani na začátku, ani na konci, třeba tady. Takže tadyhle v tom okamžiku já sem přivedu impuls proudu na hradlo. Tomuhle úseku se říká řídící úhel alfa, kde řídící úhel alfa musí být v otevřeném intervalu 0 až pi. Tedy řídící úhel. No a pro omega t v intervalu od 0 do alfa, co se bude dít? Ten tyristor je sice kladně polarizován, je tady kladné napětí, ale nedostává řídící impuls. To znamená, on na té voltampérové charakteristice je v blokovací oblasti. Takže tyristor blokuje. A tedy I rovná se nula. Pokud I rovná se nula, tak UR se rovná také nula. A celé napětí zdroje na tyristoru, takže UT rovná se U. Pokud je omega T v rozmezí alfa až pi, tyristor právě dostal impuls, impuls skončil, tyristor vede dál, takže na zátěži bude celé napětí zdroje. A teprve v okamžiku pi se napětí dostává do záporných hodnot, takže tyristor se dostává do závěrného stavu, tedy v tomto okamžiku vypíná. Takže tyristor vede. Jestliže vede, tak UT se rovná nula, to je ta naše přiblížení. Používáme linearizaci takovou, že tyristor v závěrném směru nevede vůbec, v blokovacím taky ne a v propustném zanedbáváme úbytek 0,7. Takže tohle je U a I, tedy použitá linearizace pro popis. No a tím pádem, když UT je nula, tak UR rovná se U a I rovná se UR lomeno R. No a třetí stav omega T je v intervalu pi až 2pi, a tedy historie v závěrném směru. Závěrný. Tedy nevede a ty hodnoty jsou první jako v
případě blokujícím to znamená I rovná se 0, UR rovná se 0 a UT rovná se U. A tím pádem průběh napětí na tom tyristoru, když bych vkreslil do tohodle, tak bude až potud nepovede. Tady mi sepne skokem a povede až do konce půl vlny. A celou tuto půl vlnu nepovede. A to červené je UR. A tady se to bude opakovat do dalšího impulzu. K čemu je tohle dobré? Tak já tady naznačím několik průběhů. Máme tady různé alfa a budeme mít různé střední hodnoty na zátěži. Tady v tom místě je alfa rovno nule. Pokud je alfa rovno nule, tak tady bude tohle nějaká střední hodnota napětí, která bude 0,45 efektivní hodnoty. Efektivní je někde tady, takže střední hodnota bude někde tady. Tadyhle ale je menší plocha, to znamená, že tady je to jako na neřízeném usměrňovači. Tadyhle máme alfa přibližně někde mezi 0 a 90 stupni. Teď můžu mluvit o stupních, takže to je pi čtvrt. A tady bude ta střední hodnota menší. Tady bude ta střední hodnota zcela určitě oproti této poloviční. Tady je alfa 90 stupňů. Tady je to někde mezi 90 a 180 stupni. A ta střední hodnota je ještě menší. No a tadyhle je to blízko 180 stupňů a tahle hodnota tady je blízká nule. Tedy URAV klesá. Takže s rostoucím řídícím úhlem, tedy s rostoucím zpožděním zapnutí toho tyristoru od počátku periody, nám klesá střední hodnota napětí na zátěži. Protože ta střední hodnota je vždycky adekvátní té ploše. Tady té ploše. No a jak se ta střední hodnota vypočítá? Tak namaluju si tady jednu periodu. Nula, alfa, pi, dvě pi. A zajímá nás tohleto. URAV se obecně rovná 1 lomeno t integrál od nuly do t z malého UR dt. Dosadím. Celá perioda je 2 pi na jednocestném usměrňovači. Takže 1 lomeno 2 pi. Integrál od nuly do alfa vyjde nulový, nemusím ho psát. Integrál od alfa do pi bude z hodnoty odmocněna Z2U krát sinus omega t, stejné jako u jednopulzního usměrňovače. No a integrál od pi do 2pi je opět nulový, takže ho opět nebudu psát. A další postup už je velmi podobný tomu neřízenému usměrňovači, akorát se nám tam někde zamotá to alfa. Takže odmocněna Z2U dostanu předintegrál, takto integrovat budeme sinus a integrálem ze sinu je minus kosinus omega t, ale meze tentokrát nejsou od nuly, ale od alfa do pi.
tak. Odmocnina ze dvou U lomeno dvěma pí. Tady bude minus kosinus pí, minus minus, což je plus, kosinus alfa. Minus kosinus pí, už jsme si ukazovali, že je plus jedna. Takže výsledek bude odmocnina ze dvou U lomeno dvě pí krát 1 plus kosinus alfa. Já tady udělám ještě takový drobný trik. Já tuhle dvojku jenom přemístím sem, což můžu. Takže z toho uděláme odmocnina ze dvou lomeno pí krát u krát zlomek 1 plus kosinus alfa půl. Proč jsem to takhle přemístil? No, protože jsem to rozdělil na dvě části. Jednu část, druhou část. Ta první část je úplně stejná jako u neřízeného jednopulzního usměrňovače, tedy jako u tohoto obvodu, kde tohleto tu vůbec nebude a tady je dioda. A neřízený usměrňovač se chová stejně jako řízený s řídícím úhlem 0, protože s řídícím úhlem 0 to spínáme hned na začátku periody, to jest v okamžiku, kde by nám dioda stejně sama od sebe jak si sepnula také. Takže tady to s tou modrou svorkou je napětí na neřízeném usměrňovači stejného typu. Takže to je URAV závorce 0, tedy tím chci říct s nulovým řídícím úhlem, anebo také URAV na stejně zapojeném neřízeném usměrňovači s diodou či diodami. Ono totiž to podobné bude platit i pro ty vícepulzní. To zelené je pak řídící funkce a je to funkce, jejíž proměnou je právě ten úhel alfa, takže nějaký f alfa. Kde to modré je napětí na stejném neřízeném usměrňovači, zatímco to zelené je řídící funkce. Pokud bych zapojil dvojpulzní nebo trojpulzní, tak se mi tady objeví právě ta část vzorce z toho dvoj- nebo trojpulzního. Co se týče řídící funkce, ta se změní v momentě, kdy změním typ zátěže. To znamená, pokud bych tam dal RL nebo L nebo RC nebo prostě jiný typ zátěže než odporou, tak se změní tvar té řídící funkce. A z toho vzorečku, kde jsem to rozdělil na napětí na neřízeném, na hodnotu na neřízeném usměrňovači a na řídící funkci, vychází takzvaná řídící charakteristika. Já si tady tenhle kousek nechám. Řídící charakteristika, což je závislost URAV, nebo obecně UAV, ať už je to na jakémkoliv typu zátěže, tedy závislost střední hodnoty napětí jako funkci řídícího úhlu. Měl bych také mohl napsat EAV v závorce alfa. No, jak vypadá řídící charakteristika? Tak si ji jednoduše odvodíme. Začneme funkcí kosinus. Funkce kosinus vypadá tak, to nás bude zajímat od 0 do pi, tedy do 180 stupňů. Tady je 1 a tadyhle je minus 1. Když k ní přičteme jedničku, tak 1 plus kosinus alfa. Toto je kosinus alfa. 1 plus kosinus alfa znamená, že to posuneme o jednu nahoru, takže tadyhle to bude na dvojce, tadyhle bude procházet a bude vypadat takto. Třetí bude 1 plus kosinus alfa děleno dvěma. No a to akorát v každém okamžiku podělíme na půl, takže tadyhle to bude na polovině.
Tady to bude 2 × 2 = 1 a ta čára bude vypadat takhle, ta modrá. No a poslední bude 1 + cosinus alfa / 2 krát nějaká konstanta, tedy tohle celé. No ono se nám to tadyhle takhle prostě zvětší, touhle konstantou se nám tohle zvětší někam, kde tadyhle bude to URAV v nule. Tady z toho bude polovina a takhle nějak to bude vypadat, takže já to teď smažu a překreslím to na ostro. Toto je řídící UL alfa. Tady má hodnotu pi, tady má hodnotu pi půl. Tady je nějaké URAV pro neřízený usměrňováč. Tady je polovina této hodnoty URAV 0/2. A tohle je celé protnuto funkcí typu kosinus, tedy vypadá to nějak takhle. A tohle je řídící charakteristika řízeného usměrňovače, v tomto případě jednopulzního. Jak by to vypadalo s dvoupulzním řízeným usměrňovačem? Tak, některé věci už můžeme říct rovnou. Ještě se k tomu vrátím, ale tady dle na dvoupulzním to zjevně bude dvakrát, tak časté perioda T bude dvakrát kratší, tahle dvojka zmizí a tenhle ten vzoreček bude mít tady dle dvojku. Řídící charakteristika bude zcela určitě stejná. Dvoupulzní řízený usměrňovač může být zase buď uzlový nebo můstkový. Pokud by byl uzlový, tak to má jisté výhody. Musí mít 2 zdroje v sérii, třeba dvojité sekundární vynutí trafa. Jsou tady 2 stejné zdroje, takže oba nazvu U. Tady máme 2 tyristory. A ty 2 tyristory pracují do společné zátěže. Pokud mám tady řídící obvod synchronizovaný ze zdroje, tak ten řídící obvod musí dodávat 2 impulzy vzájemně posunuté o 180 stupňů. Pro první půlvlnu tady bude nějaký proud IG1. Pro druhou půlvlnu tady bude proud IG2. Takže tohle bude v podstatě G1 elektroda, tohle bude pro elektrodu G2. A katoda 1, K1 a K2 v podstatě je mohu vést společně tady z toho bodu, protože katody těch tyristorů jsou spojené. Takže řídící obvod, z řídícího obvodu potečou jenom dva řídící impulzy a všechno může být krásně galvanicky pospojováno. Takže tady to má jisté výhody oproti můstkovému. Podíváme se, proč. Dvoupulzní můstkový řízený usměrňovač je opět Grécův můstek. Má 4 tyristory. Tady budeme mít tu naši odporovou zátěž. Ale podíváme se, v čem bude problém. Tohle je nějaký tyristor 1, tyristor 2, tyristor 2 s čarou a tyristor 1 s čarou. My z můstkového usměrňovače už víme, že tyto 2 se spínají najednou a tyto 2 také. Jenomže kdybychom jim spojili takhle řídící elektrody,
Já to pak umažu všechno. A pak bychom jim spojili katody. Tak bychom si vyskratovali ten tyristor T2. A to též platí, kdybychom udělali pro ty zbývající dva, takže bychom si to celé v podstatě vyskratovali. Takže z toho vyplývá, že my sice vedeme impulzy ve stejný okamžik, ale nemůžeme vést z jednoho vodiče. Musíme mít ty trasy těch impulzů takzvaně galvanicky oddělené. Já to tady opravím. Takže tadyhle máme takhle jednotlivé přívody z řídícího obvodu. A třeba tady a tady. A máme tady K1, G1. Tady máme K2, G2. Tady máme G2 s čarou a K2 s čarou. A tady máme, nebo já to možná tentokrát opravdu nazvu 3-4. To asi bude T3, T4, takže tady máme G3, K3 a hradlo G4 a katodu K4. Ten řídící obvod potom opět musí být samozřejmě synchronizovaný z toho zdroje. Ale musí z něj vést celá sběrnice 8 vývodů G1, 2, 3, 4, K1, 2, 3, 4, vzájemně galvanicky oddělené. A to proto, abychom si tady někde něco nevyskratovali. Takže tady bude výrazně komplikovanější řídící obvod. Jinak to samozřejmě bude fungovat stejně jako dvoucestný usměrňovač, takže na zátěži průběh napětí, já ho tady pro jistotu namaluju, ale myslím, že je úplně jasný. Pokud je tohle sinusovka zdroje, tadyhle máme IG1 a IG4 a tadyhle budeme mít IG2 a IG3, což je totožný impuls ve stejný čas, akorát vedený jiným vodičem. A řekněme, že tenhle pošlem tady a ten druhý pošleme tady a tady. Tak na zátěži, než přijde impuls, nebude nic, tyristor sepne, povede po zbytek půlvlny, pak je vypnutý, ještě nedostal impuls a v záporné půlvlně vedou ty druhé dva tyristory, které nám obrací polaritu ze zdroje na zátěž, takže se jedná o dvoucestné usměrnění. Takže na zátěži bude tady ten červený průběh. U R černý průběh byl U. No a střední hodnota napětí na zátěži tedy musí být dvakrát tak velká, než na tom jednopulzním. Já už to mám smazáno, takže průběh se jedná takovýto. Toto je perioda T, 0 alfa pi, tohleto máme T. Takže URAV se musí rovnat 1 lomeno T, 1 lomeno pi. Integrály od alfa do pi, jindy tam napětí není. Tady máme odmocně na Z2krát u efektivní dán u maximální krát sinus omega t d omega t. No a tohleto celé musí být přesně dvakrát tak velké jako u jednopulzního, takže to musí být odmocnina Z2, dvakrát odmocnina Z2 lomeno pi krát U, to je URAV 0, tedy na neřízeném, a tohleto celé krát řídící funkce 1 plus kosinus alfa půl.
Řídící charakteristika tedy bude vypadat úplně stejně. V čem tady je problém? Tady je problém v tom řídícím obvodu, jak asi provést to galvanické oddělení. Galvanické oddělení se dá provést dvěmi způsoby, buď pomocí impulzního trafa, anebo pomocí optočlenu. Když by to bylo pomocí impulzního trafa, tak tadyhle poteče třeba IG1 a 1 a 4, těmito dvěmi. Jo? IG1 a IG4 je tentýž, ale musím ho galvanicky rozdělit. Takže vezmu impulzní trafíčko, dvě impulzní trafa. A tím impulzním trafem já musím nějakým způsobem vybudit ten tyristor. Takže do toho tyristoru musím poslat takto řídící impuls. A tohle bude ten tyristor třeba T1 a tadyhle někde jinde v tom můstku je ten tyristor T3. No a když tím trávkem tadyhle prokmitne impuls, tak ten impuls sepne tyristor a aby tam neproběhl zpětný impuls, tak tadyhle ještě pro jistotu dám diodu, která případně odvede zakmitání toho transformátoru na druhou stranu. Takhle by to mohlo vypadat pro oddělení impulzními transformátory. Pokud bych to chtěl oddělovat optočleny, tak to udělám následně. Vezmu opět IG1 a IG4, tedy ten je stejný z hlediska logiky, a protáhnu ho dvěmi optočleny. Tady se typicky používají optotyristory, ale protože jsme s nimi ještě nedělali, tak já to tady, byť se to nepoužívá, namaluju s fototranzistorem klasický optočlen, protože tomu lépe porozumíte. Ale jak říkám, v reálu se tady používají optotyristory či optotriaky. No a tadyhle pak bude ten tyristor. Do kterého já odtud přivedu proud do hradla a ten proud do toho hradla si přivedu tadyhle tím tranzistorem. Takhle by to teoreticky šlo, ale ono by tam byly strašný problémy s nějakýma napětíma a proudama, takže v reálu, jak říkám, se tam používá optotyristor. Čili tenhle ten tranzistor, když dostane impuls bliknutím na svoji jakoby bázi uvnitř toho optočlenu, tak se na chvilku rozepne a pustí proud tudy do tyristoru a tyristor sepne. Opět tyristor 1 a tyristor 3. No a totéž bych musel mít ještě pro tu druhou dvojici tyristorů, takže by ten můstek měl dohromady 4 impulzní trávka anebo 4 optočleny. Takže takhle bychom řešili oddělení řídících obvodů od do můstku zapojených tyristorů v dvoupulzním řízeném usměrňovači. Co se týče trojpulzního řízeného usměrňovače, princip tam bude stejný, ale asi ho přeskočíme, protože ty malůvky jsou ještě mnohem komplikovanější a hlavně ta věc už se nepoužívá, protože na třífázových rozvodech se dneska v podstatě typicky používají jenom frekvenční měniče a nikoli řízené usměrňovače se stejnosměrnými motory.